Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xtero, vítám vás u dalšího videa. Tady tohleto videjko je vlastně první z tady toho nového bytu, kam jsem se přestěhoval, stěhování úspěšně za mnou. Ještě tady teda jako doděláváme nějaký šoupačky, takže ještě to bude asi bez webky teďka pár videí, než bude moje studio opravdu úplně finálně hotový. Každopádně, jak jsem už sliboval vlastně minulý týden, ještě předtím, než jsem se nastěhoval, tak od pondělí jsem chtěl začít zase dělat videjka. Máme pondělí a je to krásně příhodný, protože se nám ve hře objevila další ruleta. Je to principiálně úplně stejná ruleta, jako byla na toho Joha, akorát, že teďka to je na G-Sora. Jelikož tamto předchozí videjko mělo celkem views, celkem komentáře tam jeli, tak budu určitě rád, pokud i v tady tomhletom videjku mi hodíte nějaký svůj názor do komentářů na tady tohleto. V podstatě princip tady té gamby je, že si buď tady přímo ve hře můžete rozkliknout ten event, a nebo to bude rozkliknout taky přes shop takhle, a vy začínáte točit. První otočka stojí 30 goldů a ta hra vám rolne určitou nějakou věc, předpokládám, že to bude 50 000 kreditů, jako druhý nám padne 2000 fríček. Každá točka se zdražuje, potom ty poslední točky jsou už fakt jako drahý, ten joch vycházel, pokud vám ten joch padl na poslední bednu, na 18 705 goldů, pokud se nepletu. Předpokládám, že cena na toho G-Sora bude stejná. Schválně se mi zase napíšete někdo, jestli vám padly stejné věci jako mě, protože minule mi tam třeba 10 lidí napsalo, že jim z prvních 3 otoček padly úplně stejné věci, a nebo že jim kamarádům padly taky úplně stejné věci a že to je prostě scripted. Taky už jsem viděl u nás na Discordu, odkaz když tak v popisku, jak lidem padl G-Sor na druhou, třetí otočku. Takže takhle. Je to prostě event udělaný vysloveně, aby z vás vytáhl goldy. Je to prostě gamble, je to prostě hazard a když to vemu kolem a kolem, tak se do toho eventu nevyplatí dávat možná ne víc než ty první 2-3 otočky. G-Sor půjde sehnat, G-Sor je to sice strašně dobrý stroj, je to rozhodně o dost lepší tank než ten Joch. Řekl bych, že je G-Sor možná i malinko busted, možná maličko moc dobrý v blicu. Každopádně já věřím tomu, že půjde tenhle ten rok někdy získat a nemyslím si, že je potřeba za něj dávat skoro 20k goldů tady v tomhletom eventu. Součástí tady toho videjka bude samozřejmě i jedna naživo zahraná bitva s G-Sorem samozřejmě, takže si dáme nějaký gaming. Teďka nejsou zvuky ze střelovky, já tady pořád ještě trošičku struggluju se zapojením kompu a trošičku inputy mi tady zlobí. G-Sor, osmičkový britský TDčko, plně otočná věž, což je velmi důležitý, máte plně otočnou věž, to znamená, ten stroj se dá hrát de facto jako metko s ne úplně moc armorem a máte dvouraný zásobník. Na rozdíl od PC vodka, kde G-Sor má myslím 4-ranej zásobník s goldama a APCRkama, tak v blicu máte dvou ranků s hešema, který má 440, 187 pene s kalibrovkama, to znamená, jste schopný během 2,5 sekund barstnout v průměru 880 damage hešema. Což je strašně zabijácký, je to zabijácký v sedmičkách, o tom myslím jako to ani není třeba zmiňovat. Osmičkách i v devítkách jste prostě fakt schopni potkat devítkou heavinu a když si porolujete, tak ji to vysvětlit za 1000 během dvou ran, což je naprosto šílen. Je to rozhodně v rukou opravdu hodně, hodně dobrýho hráče, 3k DPG osmička. Neříkám, že ten dobrý hráč jsem já mám na G-Sorově asi 2,5 average, což je takovej, řekněme, průměr s tím tankem pro lepšího hráče a s tímhletím tankem fakt jdou
hrát celkem nesmysly. Jinak, co se vybavení týče, mám tam kalibrovky, mám tam rychlejší shell velocity právě kvůli těm hatchkům, pak tam mám stabík kvůli gun handlingu. Myslím si, že tam mám maskovačku. Ok, tady ty valentýnské hlášky. I'm lonely here. Tak show them some love. Tak bohužel tadyhle teda jsem píkl pozdě a nevidím to tygra, což je škoda. Tenhle ten mi to vysvětlí. Dobra. Tak já přemýšlím, že tu nechci hrát, ale když to ta 34 zahrála takhle. Já si ty dvě rány dám. On píkne, nebo bude vidět, jedno z toho. Ta 34 je dokonce mega scared, takže já píknu tady, koukám, že ten tygr se rozjel doprava, takže tady teď budu mít trošku volný pole působnosti. Už ty heviny neuvidím. Tak, co se mě spotlo? Absolutně nemám tušení, co? Potřebujeme jít začít něco dělat, zatím jsem se ani nevystřelil tuhle tu hru. Což není rozhodně nějak jako dobře, tak. Jedna, tohle to bude hash. Dva, tak. Je vtipný tady to dělo porovnávat třeba s dělem z buráka, protože to je taky dvouranný zásobník. Tam je vtipný, že sice burák má kratší interclip, burák má jenom 2 vteřiny, ale má větší alfu na, teda G-Sword má větší alfu na klasický munici a hlavně ten klip nabíjte nějakých 14 sekund, 15 sekund. Že je strašně rychle, pak si myslím, že je G-Sword možná trošičku moc silný, že ten reload toho celého klipu je trošičku moc dobrý. No, tak mám tady jako klip a půl, bych řekl. Tamhle má nějaký full HP tanky. Využiju té pohyblivosti, kterou mám. G-Sword rozhodně jako není to žádná E25, která draní 60, ale taky to není žádný ultra plečkins, jste schopni se dostávat na pozičky, jste schopni si dojíždět pro damage v late gameu. Celku bez problému. Tak to bude killshot, já si to ráno doměřím. ATčko mě neřeší, já bych spíš radši toho tygra, no, tady. Abych vám rád ukázal penetraci hešem do kopulky. Já se bohužel nepovedla. A teď je možný, že umřu. Teď je úplně klidně možný, že umřu, protože 25 ATčko je strašně silný tank, ale on mě neřeší. Tak mě vyřešil špatně a teď umřu. A dal jsem si ještě ten vykřičník za těch 550. A to je přesně ta síla. Vy když se rolnete vykřičník a pak si třeba rolnete ještě jeden dobrý hash, tak se fakt schopen dát přes 1000 na ten zásobník. Jen 2 vteřin s reloadem nějakých 14-15 sekund. Záleží na vybavení, který tam máte. Extrémně silný, extrémně výkonný tank. 2.7 average, teda 2.7 damage, trošičku nadprůměrná hra. Dáme ještě jednu, byla celkem krátká, nepředvedl jsem tady vlastně jako nějak nic moc v té hře. Takže dáme ještě jednu, ať taky máte trošičku nějakou ukázku gameplaye, ať si můžete rozmyslet, jestli vám ten stroj stojí za vašich necelých 20 000 goldů nebo ne. Tak. Rank 40 kamo, jak celkem pěkný, rank 40 kamo je fajn věc, ty kamufláže za ty ranky je věc, která určitě mě trošičku minimálně drží při hře. Ty ranky jsou prostě fakt pro lidi, jako jsem já, kteří už v té hře nemají absolutně co dělat a tak aspoň si můžou vyjíždět nějaký číslička na tancích. Ale co mě trošku mrzí na celém tom rank systému, je, že není žádná odměna za rank 50. Za mě rank 50 by měl mít jinou barvu, a měl by dávat kamo a třeba ještě nějaký attachment nebo něco. Vlastně jste odměněn za tu 40, ale za tu 50 už ne. A získat tu 50 jako není zas tak jednoduchý. Těch expů je fakt potřeba hrozně moc. No mají 3 metka, já mám trošičku takový nepříjemný feeling z pozičky, kterou hraju. Připravený okamžitě dropnout dolů. A budu si schopný dát třeba aspoň ránu předtím, než dropnu dolů. Pak se nabiju klip a budu mít vstupní ránu zdarma. Tak, teď nesvítím. Ten hash. Nebudu greedy, bohužel burák na záda, to je blbý. Burák mě neřeší, to je dobrý. Jo, tak to neměl dobrý, no. Bohužel, co to ATčko tamhle, to je hodně daleko.
Kuráka mám na zádech. Tak chcete si najít nějakou pozičku, ideálně do boku, do zad, to je samozřejmě něco, co chcete s G-Starem praktikovat, vždycky se snažit probíjet ty hashe. Přece jen vaše hlavní síla vzchází právě z těch hashů, ze schopnosti dávat obrovský burst během hrozně málo vteřin. Tak, jen umřel. Modelka. Mě najede, ukáže mi bok nebo vanu. Půjc, tak 450 skoro. Bohužel mi dá jednu. Naštěstí pro mě modelka hrozně jako outdated, takže nabíjí strašně dlouho. A to, jaký má damage output, teďka dokonce ještě asi 3 goldy, nebo se low rollnul strašně moc. Pádně. Modelka minus. Tak, já trošičku mám respekt z toho buráka. To bude 550. Tak. Už ho zápal, ale on je nice, nice, dobrý, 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 moc dobrý, moc dobrý, moc dobrý, že náš joch byl pohotový a zareagoval. Takže jsem přežil jistou smrt a možná, ale fakt jenom možná, si stihnu dát ještě jeden klip do té T77, což je taky by the way strašně dobrá dvouranka. Dobrý tank, 440, průměrný roll. No, já jsem si zasloužil umřít tady za tu druhou ránu, jsem byl greedy, měl jsem si dát normálně APčko, nebo si počkat, až pítne víc. Jaký je zase 2-5-2-6 damage, lehký nadprůměr, takhle nějak se dá hrát G-Sor. Jakož to je prémiák, tak dá se s ním celkem dost vydělávat, problému toho G-Sora je, že ty hashe jsou samozřejmě goldy, to znamená, vy s tím strojem chcete goldit, vy chcete střílet ty goldy. Tudíž, pokud opravdu hashujete hodně, tak samozřejmě potom o to větší máte útratu právě za munici, ale jako dá se s tím vydělávat, jako, ale to je přesně ono, jako není to nic úplně extra. Tak jo, tohle by byl G-Sor a nový Gamba event na něj. Můžete mi do komentářů hodit zase nějaký váš názor, co si o to myslíte. Minule se tam rozjela celkem plodná debata, tak budu samozřejmě rád, pokud se něco takového rozjede i teďka tady. Hoďte mi do komentářů taky, co si myslíte o tanku, jestli ho máte, nemáte, jestli se vám líbí, nelíbí, jestli máte zájem na něm utrácet vaše draze nakoupen nebo našetřen goldy. No a já vám jenom poděkuji, že jste koukali, doufám, že se vám videjko líbilo, že jste si z něj odnesli něco novýho. V popisu všechny potřebné odkazy na náš komunitní Discord server, samozřejmě na můj Instagram, na můj ExtraBlitz kanál a na můj e-shop tajdite.cz. To všechno čekněte a my se vidíme u nějakého dalšího videjka, streamu nebo nějakého jiného kontentu. Zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.